To je on. Našel jsem ho tady jako kus dřeva. Nech ho, ať mluví sám za sebe. To je Attila. Attila. Pro přátele, byť boží. Tohle je soukromý pozemek. Ale jestli máte cigáro, tak to necháme. Pro tentokrát. Máme jen vajgly. V tom případě to vypadá na vězení. Věc se má tak, že tenhle muž potřebuje bydlení. Tak to mění situaci. Kdybyste tady bydlel, tak bych vás samozřejmě nezadržel. A máte? Co? Byt pro nájmu. A mají ptáci křídla? Znáší slepice vajíčka? Eriksonova bude je prázdná. A Erikson? Minulou zimu umrznul. Podívejte! Tohle všechno tady je nelegální, takže jestli se bude nějaká úřední osoba vyptávat, zapřu vás jako Petr Ježíše. To je jedno. Stejně nevím, kdo jsem. Musíme se spokojit s ústní domluvou. 100. Za měsíc? Za týden. Zaplatíte předem každé pondělí. To není zrovna levné. Já musím taky z něčeho žít. Nevypadáte, že přečkáte zimu. Sám vypadáte dost podivně. Můj zdravotní stav vás nemusí zajímat. Co elektřina? Je v ceně. To ještě mám sebou. Kdy se můžu nastěhovat? Hned, jak se otočím zády. Neřekne nic. Jsem jeho priamý zástupce. Této chvíle budu vyšetřovaného zastupovat. Zmíněnou část zákona lze uplatnit pouze tehdy, prokážete-li, že můj klient svůj činčin spáchal své volně a po předchozí úvaze. Což se ovšem nestalo, neboť jde pravděpodobně o přechodnou ztrátu paměti způsobenou násilným přepadením. Podle usnesení Nejvyššího soudu číslo 116 z roku 1920 zadržení na dobu delší 48 hodin se policie dopouští nejen služebního přestupku, ale též omezování osobní svobody. Můj klient se po pojadě se mnou rozhodl nepodat na vás žalobu, bude-li okamžitě vyopuštěn a nebudou-li proti jeho osobě podniknout žádné další kroky. Podle části 2 odstavce 8 zákona o duševním zdraví bude váš klient přemístěn do psychiatrické léčebny, neboť z důvodu vážné psychické choroby potřebuje péči, jejíž neposkytnutí by mohlo chorobu značně zhoršit. Pane Čanku, 3 citované odstavce je zmíněné nařízení ústavní péče možné pouze tehdy, nelze-li uplatnit jinou vhodnou formu terapie. Abyste mohli uplatnit zmíněnou část zákona, je nutné mít hned na počátku vyšetřování lékařské doporučení o nejvhodnější formě léčení. Mohl bych ho vidět?